Milé kolegyně a vážení kolegové, zemědělci, potravináři, lesáci, dámy a pánové, já bych vás všechny chtěl pozvat na 28. srpna sem do areálu ve Vesci, kde se budou konat krajské dožínkové slavnosti. Budeme tady pro vás mít připravené jak ukázky techniky, tak zemědělská zvířata. Budou zde i přímo producenti potravin a budu, můžete si tady ochutnat lokální potraviny. Budeme vyhlašovat výrobek libereckého kraje zde ve vesci, takže můžete si přijít podívat, kdo tu cenu získá a zároveň rovnou ochutnat jeho produkty. Po loňském roce, kdy zdravotní situace v České republice neumožňovala dožínky konat, jsme tu tradici prostě přerušili a já chci věřit tomu, že ten jeden rok, kdy se nekonali, že to bude dále tradice a že všichni přijdete a budete se tady dobře bavit. Za tři týdny tady ve Vesci můžeme se zde potkat, budu se na vás těšit.